kamarádkami jsme si slíbili, že nikdy nebudeme chodit s bratry Kingovými. Ale hádejte, kdo se objevil hned první den v mé nové práci. Richard King. V žádném případě mu nedovolím, aby se mi zase zapletl do života. Bohužel je ale tak k nakousnutí, až to hraničí s pohoršením. Jenom ne Rich. Romantická komedie od autorky bestselleru Jeho banán. Objednejte na knihy Dobrovský.cz.